No, tak ještě než půjdeme na ten další, tedy třetí díl Zaratustry, tak za zaprvé by bylo dobrý trošku aspoň na hru projít, co dosud teda bylo v těch hlavních rysech řečeno. Nějak stručně projít ty kapitoly. A potom teda to detailnější schrnutí udělat až asi nakonec. A za druhý ještě úplně nejdřív ještě předtím k té kapitole Věštec, která byla jedna z těch posledních v tom druhém díle, tak tam jsem koukal, že ty angličani s tom průvodci, oni to vykládají trošku jinak ten sen, respektive teda výklad toho snu od toho žáka, Zaratustrova nejoblíbenějšího. A tak to tady ještě řeknu. Oni to vykládají tak, že ten text koučí slovy Potom však žákovi, jenž mu byl vykladačem snu, pohledl dlouze do tváře a potřásl přitom hlavou. Jde o ten sen, kdy se Zaratustrovi zdá, že je v tom hradu smrti který teda symbolizuje nějak ten nihilismus a přijde nějaký vítr a vítr rozrazí vrata toho hradu a je tam ta rakev, jo, z, který, z který vyskáčou ty blázni a motýly velcí jako lidé a tak dále. A je to teda nějaký překonání toho nihilismu, řekněme. A ten, zara, ten žák za ratu to vykládá tak, že ten vítr symbolizuje za ratu A e, ti... Angličané to v tom průvodci svým kritizují, tenhle ten výklad v tom smyslu, že už je zklamán tedy z toho výkladu proto, protože ten žák příliš to personifikuje, asi ve smyslu, v jakým tomu křesťaní raný se vztahovali k Ježíšovi, že příliš spoléhali na něj, jo zatímco ta myšlenka, respektive teda ten vítr má symbolizovat člověka, tu myšlenku toho nadčlověka, říkají ti angličani, my bychom mohli říct třeba i toho věčního návratu, každopádně by se to teda nemělo takhle personifikovat. Ti žáci, oni tam říkají, by se neměli tolik upínat k tomu Zaratustrovi. Jo? Zaratustra nechce být jako Ježíš, jako nějaká berlička pro ty svoje žáky. A ten žák to interpretuje tak, že Um, kdybychom si kousek přečetli, všichni ostatní tísnili se teď kolem Zaratustry a sahali po jeho rukou a přemlouvali ho, aby zanechali ještě lože i truchlivosti a navrátil se k ním. Jo, by se tím ještě tady říká, jak ty jsi se probral a přišel k sobě, tak oni se proberou sami ze sebe a přijdou k tobě. To připomíná takový, to připomíná řeč nového zákona, jakoby k Ježíšovi, ale on teda podle výkladu těch Anglánů toto nechce, jo? toto si nepřeje. Oni by se měli upínat k myšlence toho nadčlověka, nikoli k osobě Zaratustry. A proto teda vlastně ta reakce Zaratustrova na ten výklad toho žáka je tedy, jak oni tvrdí, zklamáním. pohled dlouze do tváře a potřásl při tom hlavou. To je podle nich výraz Zaratustrova zklamání. Má to, má to určitý smysl. Jo? Je to docela dobrý výklad, řekl bych. No, Tak co jsem tady chtěl zmínit. A než se teda dáme do, tý třetí, do toho třetího dílu, tak by bylo dobré možná zhrub, nahrubo projít jenom ty kapitoly jednotlivý, nějaký hlavní, hlavní body, aby člověk to měl nějak teda aspoň trochu v hlavě, co už se do prošlo, protože to bylo zatraceně hodně. A dneska se dostaneme k tomu věčnému návratu trochu a... Heidegger říká, že Zarathustra je učitelem věčního návratu, že to je jeho myšlenka hlavní, s čímž se dá souhlasit, ale on, jak jsme doposud viděli, má taky dalších milion myšlenek podstatných ke všemu možnému, co člověka napadne, co je podstatný, že? od tvorby, přátelství, smrt, láska, spravedlnost, kritika školství. Básnictví, jako milion věcí, prostě snad není pod, nějaká podstatná věc lidská, kterou on by tam neprobral za Ratustrovy. Takže věčný návrat, ano, ale zdaleka to není všechno, to nebo to jediné, co by v té knize bylo. Jo? Takže když mi to když to vezmeme od začátku, tak ta, ta předmluva o člo, nad člověku a posledním člověku, která je hodně nabitá, kterou by bylo dobrý, ještě potom vzít trošku podrobněji, ale jádro je teda ten poslední člověk. Jo? Kritika, toho, toho průměrného člověka, tak jak ho Nietzsche nachází ve své době. A je to vlastně takový ten člověk mírný hedonik, který pečuje o svoje zdraví, má nějaký drobný rozkoše, chce mít svůj klid, nechce být rušen, není příliš tvůrčí, že není tam žádný přesah, jo, nevrhá už kostky o smrt, není, není tam žádný další vzdálenější horizont, ten, ten, život nemá jako žádný zásadní přesah, což, s čímž se ten poslední člověk odlišuje od těch předchozích podob člověka, kdy v té antice i v té ve středověku byl lidský život vždycky zasazený do nějakého rámce, který toho jedince přesahoval. A to jakoby zmizelo a teď ten člověk chce jako tu, v tu takovým utilitárně hedonistický poloze si ten, si ten život tak nějak užít jo, a potom se s tou smrtí moc netrápit a jako žourá prostě proto, že ne, nezná už vzdálenějších cílů. Je to dost přesný, e, i pokud jde o dnešního člověka. Myslím, že pořád, dá se říct, pořád jsme jako v této fázi. Jo, a proti tomu teda říká, že, to ten, že, že, staví to nad člověka, tedy překonání tohle toho překonání téhle podoby lidství, téhle podoby evropského člověka. Jo? No. A vlastně ještě mi napadlo, že on toho nad člověka teda nějak nekonkretizuje, je to řekněme teda symbol tvorby, co by, co sebe překonávání. To, že, že ten program už není metafyzický nebo křesťanský nějaký zásvětní, programem není onen život, nebo onen svět, nebo život věčný, jak to mají křesťani, a nějaký posmrtný, ale programem je tento život, tuto zemi zušlechťovat a růst a se, sebe překonávat se v té tvorbě. Jo? A symbolem toho je tedy nad člověk, Ale zároveň on v těch dalších kapitolách teda dost podrobně popisuje milion různých věcí, jak má člověk vlastně žít, líčí určitý ideály, toho, jak by ty podstatné věci měly být v životě řešený. Jo? Jak se máme postavit ke smrti, k bližním, k, k přátelům, jo? čím ten život máme naplnit. Má tam tu kritiku že jo? toho zásvětnictví, toho, že jak se, jak se tělo, tělo pomlouvá těch kněží že jo? a tak, ty chátry, toho vzdělání. Takže on dost podrobně popisuje Konkrétní jednotlivý rysy, života a říká, jak je máme naplnit. Čili, kdo chce jít cestou k tomu nad člověku, tak evidentně se může řídit podle, nebo měl by se řídit podle těch doporučení. Kdo by, kdo by žil podle těch jednotlivých kapitol, tak by vlastně naplňoval ten néčiv ideál. Dalo by se říct, že to by byl možná by, možná by se dalo říct, že nad člověk je prostě ten, kdo žije podle těch ideálů, který on tam líčí v těch jednotlivých kapitolách. Nebo když to teda, pokud by to byla příliš, silná teze, tak nad člověk je ten, kdyby teda člověk žil podle těch, těch instrukcí, které on tam dává v těch jednotlivých kapitolách, tak by teda šel směrem k tomu nad člověku. Že jo? Protože ne, nemělo by logiku říct, že nad člověk nějak nesouvisí s tím, co on tam v těch kapitolách jednotlivých popisuje. Že jo? To je blbost prostě líčí, říká, je tady nějaký ideál a pak se pustí do milionů jednotlivých, podrobných, detailních, relativně i věcí toho, jak, ten člověk, jak člověk, má žít, jak má být společnost uspořádaná. Čili ten směr k tomu nad člověku je minimálně teda vytyčený v těchto těch jednotlivých kapitolách. No. Ale pak je tam ten, ty proměny toho ducha v tom, že člověk teda má přestat Jo, že slouží se těm ideálům, ty ideály se potom rozbijou a člověk musí potom ale začít na novo nereagovat, ale být aktivní jako to dítě. To není tak složitá kapitola, ale nutno říct, že Nietzsche to takhle měl, ale zdaleka ne všichni velký duchové museli projít těma třema proměnama. Jo? Spíš vidíme, já nevím, u Platona nebo u Schopenhauera, že, že, že se prostě rozvíjí nějaký základ, ale že by tam byli, že by museli nějaký ideály výslovně rozbít, odmítnout nějaký svoje starší ideály, to je níče v tomhle trochu extrém, jo? Takže tahle ta kapitola o těch proměnách ducha mi nepřijde úplně až tak přesvědčivá, upřímně řečeno. Ale dobře, no. Dále učebnic, v učebnách cnosti, jo, to je to parodování té oficiální etiky nebo pojetí cnosti. Jehož cílem je, jak on říká, tedy spánek, jo? aby se mi dobře spalo, aby mě nic nerušilo nebýt rušen, to je jaksi ten ideál pohodlý. Je to typický pro toho posledního člověka. Jo? Takhle on paraduje ten, to oficiální pojetí etiky v jeho době. O záhrobnících. To je zase, se týká vztahu těla a ducha nebo duše. A říká, v těch záhrobnících, které říká zase, že kritizuje ten ideál, který by byl nějakým popřením těla. Jo? Duše je teda jenom jména, jméno pro něco na těle a v jakýkoliv popírání těla, takový asketický, je projevem nějaký patologie. Nemůže to být jinak, když teda naše myšlenky jsou produktem jako ty naší fyziologie, fyziologických pochodů. ten, ty asketický ideály nějaký transcendence, onen svět a tak dále, to je projekt vlastně produkt nemoci, nějaké nějaký pokaženosti f, e, fyziologický. Na to navazuje ta kapitola o těch, kdo povrhují tělem, kde se teda říká tam se teda říká, že, že, to tělo je velký duch jo? a že, že, že to je ta podstata naše, e, nikoli ty naše myšlenky, jak se dřív myslelo. Jo, on, co by psycholog vidí, prostě, že, že ty myšlenky jsou sublimované v fyziologické pochody nějaký. No. Vážně Vášně radostné a bolestné. Tam je, tam je myšlenka té sublimace, jo, že člověk nemá svoje, já nevím, třeba prchli, on říká mluví o prchlivosti nebo divoké psy ve sklepení, to znamená nějaká nadrbanost, jo, nebo nějaká prudkost, sadismus, že to, že to člověk nemá se toho nemá to, nemá to člověk odříznout zničit v sobě, ale má to vysublimovat, jo, aby z těch vášní bolestných vznikly ty vášně, vášně, vášně radostné. Bledý zločinec, tak to jsme probírali celkem podrobně, to kritika pojetí spravedlnosti oficiálního a trestání, jo. V tom, v tom, zločinci je určitý, to, to, že ten zločinec vlastně se stydí, ta bledost je to, že on má výčitky a stydí se přihlásit k té svý eh, brutální, divoký, eh, divokýmu základu, že jo? snaží se to nějak si to vymluvit a eh, ti, ti, soudci chladnou spravedlností se ho zbavují, byť sami by rádi to, co on, dělali, co on dělal, udělal, by taky to rádi dělali, jo? A velmi chladně k němu přistupují, prostě jako k nástroji, aby odradili ty ostatní potenciální zločince, který by rušili tu pohodu a ten klid toho posledního člověka. Čili je to zase kritika nebo demaskování, v tomto případě teda výkonu spravedlnosti, no, trestání vlastně soudů a no, tak. No. Jsou horší věci než, než právě zločin. Jo, ta malost, nízkost, pohodlí to je pro, pro Zratustru větší hnus, než vlastně to, co udělal ten zločinec. Čtení a psaní, jo, to je výborná kapitola, kde teda jinak kritizuje takovýto to jo, čtoucí zahaleče. Člověk nemá jako číst kde co, má číst to, to, co je jeho krve. A potom v druhé části té kapitoly nějak obhajuje ten svůj styl aforistický. O stromu na to je o, kryty, o, o krizi toho jeho žáka nějakýho, který musí jít mimo lidi, do samoty a taky do zla. Jo? Ten strom, prostě který musí mít ty kořeny do hloubky, neboli tedy do těch vášní a do toho našeho základu temného, vlastně to, čemu se oběžně říká tedy zlo, nebo to, čemu zarad ústra říká zlo, aby mohl vyrůst i do do výšky. Ten strom je ohýbán všemi těmi nepříjemnostmi, které souvisí s tím duchovním rozvojem. tože člověk se stane určitým vyvrhelem, že je v konfliktu s tím stádem jo a tak dále. Kazatelé smrti to jsou tedy zase nějací ty, ty asketi nehlisti. On říká, tí, ten, kdo káže smrt, nechce teda oddělá, že život může být vlastně i extatický a radostný, což oni, oni popírají. Válka a válečný lid, což je nějaká určitá do jistý míry apologie války, ale on mluví teda o válce za své myšlenky, které máme vést, je proti uniformitě, on je samozřejmě individualista, takže uniforma a stejnokroj tomu jako silně proti srsti. Takže jo, jako aristokrat prostě starý nepracuje, to je pro otroky. Aristokrat válčí, Jo, varuje vlastně před zlobou nebo před tím, kdo, nemá, kdo není schopen boje, tak ten zase si hledá nějaký, ten se, jak on tady říká, vadí a, a breptá, kdo, kdo jo, cílem není mít se pohodlně dlouhodobě, co nejdíl prostě tady živořit, ale, ale, ta bojovnost patří k věci, že ať už teda v oblasti ducha, nebo to, že svět je vůlí k moci, tedy přemáháním určitým, boj je otcem všeho, jak říkal Herakleitos, takže, takže ta odmítat za každou cenu válku v každý podobě je blbost. No. Nová modla je kritika nacionalismu, co by zboštění státu moderního, jo, byla to byla německá říše, která v jeho době nějak vlastně vznikala, tuším, Mouchy na trhu, to je zase kritika vlastně tržního přístupu ke kultuře, jo? kritika těch her, jak on říká, mluví o hercích, ale než bychom mohli říct, třeba celebrit, ty podstatné hodnotné věci vznikají mimo ten trh, mimo ten řev toho trhu, mimo tu vřavu, mimo to, o čem se píše někde v nějakých médiích nebo, nebo v televizi, na webu. Cudnost, tedy zdrženlivost, abstinence sexuální, to tady taky probírá, která může být výsledkem nějakých zase, patologických procesů, psychologických, ale může i přijít tehdy, když on tady říká, že když přijde sama, tak nech zůstane, pokud se jí zlíbí, nebo pokud se mu zlíbí tomuto hostu. Taky vlastně u umělců tvůrčích to probírá v genealogii morálky, jo? Že, že člověk má k dispozici nějakou energii a záleží na tom, čemu ji věnuje. Když má umělec inspiraci a je v tvůrčím nějakém naladění, tak by neměl zrovna píglovat od rána do večera, protože tu energii, tu energii promarňuje tím způsobem. Jo? Ideální je, když má člověk. Co říct, má, má ten tu inspiraci, má tvůrčí naladění a e, tu energii dokáže vysublimovat. Jo? A pak ji vlastně zužitkuji na nějakou tvorbu místo jí, aby ji zužit, zužitkoval tím animálním způsobem jako každý druhý. To, to o tom tedy není řeč tady v Zaratustrově, ale o tom je řeč v té genealogie morálky. Jo? Takže to tady taky probírá cudnost o příteli, tět, přátelství tisíc a jeden cíl, to je o tom, že v jednotlivých národech, který mají svoje jednotlivé uh, odlišné hodnoty, a ten jeden cíl by měl být tedy ten, který Zaratustra vytyčuje, ten člověk. Láska k bližnímu, to je zase kritika toho, toho pojmu demaskování, proč se teda lidi utíkají k tomu bližnímu, že zatím často je neschopnost snést sebe sama a sklon jako k drbání, jo, ke žvanění, užvaněnosti a tak dále a tak podobně. A, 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 hodnotou nemá být láska k bližnímu, nějaký vzájemný hladění se po hlavičce a, a tisči, tisknutí se k sobě, ale teda láska ke vzdálenému. Cesta tvůrčího, je výborná kapitola, osvobozen k čemu. On teda tu tvořivost, vlastně je to synonymum pro sebe překonávání určitý, od tvořivost tedy je nějaký růst nad sebe sama. Není, není to vytváření nějakých, přepisování nějakého čtiva například. něco je tam o těch starých a ženky, mladých ženkách, jo, to je ta psychologie ženy. Nějaký holky by, si to, by tohle mohly posoudit spíš, jo, jestli to sedí, co, to, co, to, co, on tam říká, nebo ne. to je to s tím byčem. Ušknutý zmije, to je o tom, jak reagovat na, na nějaký zlo nebo nějaký zlý skutky, který vůči nám někdo vykoná. Zase Vlastně paradoxně, jiným určitým způsobem se tady na to má reago doporučuje to reagování. Souvisí to taky s tím, s tím tématem spravedlnosti jo, a trestání dítě a manželství. Kdo by měl chtít dítě a proč má chtít dítě, jako forma růstu, zase sebe překonávání, růst na sebe a zase kritika toho těch běžných motivů, proč vlastně lidi tohle to provádějí. Jo, že z toho mluví slabost, že jo, různé různá chtíč a nedostatek sebevlády a neschopnost snést sebe sama a neschopnost snést samotu a tak dále. Svobodná smrt. Jo, smrt není něco, nemá být něco, že až ten stroj dojede, tak prostě já taky se rozloučím, ale tu smrt si volím sám, tehdy, když já sám chci, jako určitou formu slavnosti. Cnost, jež obdarovává, Níčevo pojetí cnosti, nebo zhrať ústrovo tady, v tom smyslu, že tedy my, když něco děláme pro druhé, tak to neděláme ze soucitu ani z utilitarismu, ale děláme to ani z nějakého kategorického imperativu, děláme to prostě proto, že jsme vnitřně bohatí a je pro nás přirozený rozdávat. Jako proto jo, na tom začátku v té předmluvě. No a tím vlastně končí ten první díl. Druhý díl. Dítě se zrcadlem, to je takový úvod do toho, kdy to jeho učení nějak karikováno. Na blažených ostrovech další kapitola, kde se probíhá ta otázka Boha, který vlastně člověka nějak pokřivuje, zkřivuje, to je nějaký strop, nad který už se jaksi nedá růst. Ale on říká ne, to je třeba odstranit tuhle myšlenku a cílem je teda to sebe překonávání člověka, růst člověka. vůle je osvoboditelka, ta tvůrčí vůle, která překonává i to utrpení, jo, díky tomu té rozkošisté tvorby. Soucit, podstatný téma, jo, stud, kritika soucitu. Šlechetný člověk nechce zahanbovat. Soucit je jedno z jeho velkých témat, že o Schopenhauerův základní princip etiky, tak moc se hodně zabývá. zase vlastně ke všemu říká něco, no, nějaký nový postoj zaujme, že jo? originální, tak samozřejmě tady to skritizuje z nějakého důvodu, teda z nějakého, prostě skritizuje to, uvede, uvede, důvody, proč to kritizuje. Kněží. Jo, kněží se vyznačují mstivostí, chtějí působit utrpení. Zase se točíme v, v u té problematiky, toho zásvětnictví, odmítání těla, nějaký té patologie. Cnostní. Ano, tam je ta kritika toho, že někteří jsou cnostní, protože mají tu cnost jako policii, místo policie, jo. Nebo mm, brzdu pro, to, pro ty, že blíží se drkotavě, vrzavě, jako vozy, který vezou kameny. To znamená, jsou to nějací, lidé takový obhroublí, mohli bychom možná to takhle přečíst tyhle ty metafory a mají ty mají jako určitou brzdu pro tu svoji primitivnost nějakou nebo hrubost. Pro někoho je to zase forma pomstychtivosti, že, dává na odív, jak je cnostný, třeba je ptiška, která se tváří, že ona jako je cnostná, zatímco ty holky, které nežijou jako jeptišky, tak jsou pokleslí, to znamená, tam psychologicky tam je těžká, je motivovaná pomstechtivostí a tak podobně. Takže zase to demaskuje. U chátře. Tady vidíme, že teda nastupuje v tom druhém díle kritika dost. Jo. Vlastně soucitní, soucit, kněží, cnostní, ty, ty rádobit, jak si cnostní, nebo ty, co to teda staví na odív. Chátra, jo, to je zase chátra, která vlastně svým chtíčem neskroceným kazí vlastně rozkoš. Jo? A rozkoši, rozkoše, jsou něco čistého, ale ta chátra tou svou, tím svým smrdutým dechem to vlastně nějak otráví. No. Tarantule to jsou zase ty rovnostáři, ti socialisti, kteří tímhle taky podkopávají život. Jo? Že ta společnost má být teda hierarchická, a ne nivelizující rovnostářská. No. Slavní mudrci, to, že, takže vidíme tady v tom druhém díle, že teda naj, najíždí opravdu dost na kritiku, že jo. různý typy lidí probírá, který kritizuje. Slavní mudrci, to jsou ty takzvaní to jsou ty, ty oslavovaní, kteří v té společnosti jsou považovaní za jako významný intelektuály, ale on jim teda niče vyčítá, že slouží tomu lidu jo, a že jenom hájí nějak sofistikovaným způsobem ty lidové pseudohodnoty, pokleslý hodnoty. Píseň noci, to je takový ten dityrambus, ditiramb, kde si stu, stěžuje na tu svoji samotu. Taneční píseň, tam, je, tam máme tu orgii na paloučku. Píseň nad hroby, tam, se zase, tam je, to, to je zase taky takový autobiografický, který, kde je to o tom, s čím on všem on se musel rozloučit. Ne by kecám je kritika těch jeho, řekněme, lidí, kteří ho obklopovali a který mu nějak ublížili. Nebo respektive ještě teda ti, s kterými se musel rozloučit, jako ten Wagner nebo ta Lou Salome. Nebo kritizuje tam to, ty ukradený noci v té škole, nejspíš té ta střední škola, co tam byl, možná i tu vysokou, nevím. Možná je tam i zašifrovaný i ta, ta sestra jo, s tou matkou, nebo zejména ta sestra. Mražený pěvče, to bude Wagner, jo který mu vyčítá, že teda byl níče těžký Wagnerian a pak se s ním musel rozloučit, což tedy říká, již jsem se chystal k nejlepšímu tanci, to už si zavraždil svými zvuky mé vznícení. Takže to byl traumatický rozchod s tím Wagnerem, takže tady probíhá probírá nějaký svoje utrpení a traumata. Přemáhání sebe samého, Tam je ta vůlek moci, jo? vůlek moci už to základní ontologický princip všeho soucího. A projevem té vůlek moci je to sebe přemáhání. Nikoliv tedy řebe uchování. ten, vlastně ten heroismus, důležitý termín Níčovsky, toč oddání největšího, že jest odvahu a nebezpečenstvím a že metá kostky o smrt. Člověk, který podle něj, který není skažený nebo pokleslej nebo upadlý, není to ten poslední člověk, tak netouží po pohodlném, co nejdelším co nejpo, a co nejpohodlnějším životě, ale touží po sebe překonání a, a, a tudíž ten svůj život klidně obětuje. Jo, pokud to znamená to sebe ten růst, podstatně tedy sebe překonání, práce na nějakém vyšším cíli, kterýmu je možno obětovat. i to, i to moje jako fyzický živobytí, že jo? Očasný, no. o vznešených. To je, to je ta kritika toho typu který připomíná tu to druh, druhou fázi z, z té kapitoly o třech proměnách. Že, že člověk by neměl být jenom jako ten bík, který rozorává to, to co nějaký ty stávající hodnoty, a představy, ale měl by být tedy jako to to tvůrčí dítě. o zemi vzdělání kritika školství nebo vzdělávání, který mu vyčítá, že to je eklektický, nepůvodní, nejednotný. Ty velké styly kulturní nebo velké éry kulturní, jako starý Řím, Řecko, měly vlastně jednotný nějaký styly. Měli nějaký svůj jasný styl, zatímco ta jeho doba ničova to nemá. To, to vzdělání, zejména to, kde se kladl velký důraz na historii, tak byla míchanice taková, jak on tady říká nepůvodní, neoriginální. Ne, o neposkvrněném poznání, to je zase kritika toho kontemplativního pojetí, jednak estetiky, jednak teda poznávání jako takového, který nějak je stojí mimo, mimo svět a mimo tu animalitu. Ale on říká, že ta animalita tam je přítomna v té sublimované podobě. V těch, kteří jak si toto hlásají, tuhle tu nauku. O učencích, jo, tak to je zase kritika akademiků, o básnících, to je kritika literátů, nemůžeme říct umělců, možná. Jo, o tom, že jsou povrchní a. a prostě jsou to, jsou, to ješi, jsou ješitní, předvádějí se před těma, potřebou ten dav, Michají faršou své výno, jedovaté míchanice ve svých sklepech, Vytvářej. tváří se, že má nějaký tajný přístup k, k vědění, což nemají. Kritizují tam toho Geta, že tu, tu, slavnou pasáž z Fausta, že e, většině ženské nás táhne nahoru, dělá svou vodu, aby se zdála hluboká a tak dále tak podobně. Velké události, to je zase kritika těch revolucí a takových těch nějakých převratů a společenských událostí, okolo kterých je hodně hluku, jo, ohně a, a tak. Zatímco teda přitom ty podstatné věci se odehrávají někde, někde úplně stranou. Mimo pozornost těch davů zase, žakoby, no, a řevu potichu. Věštec, to je ten sen tedy, kde, kde Zaratus teda propadá nějak tomu nihilismu, ale tam přichází tedy ten, ten vítr, který to nějak tedy překoná vykoupení. To je vlastně polemika s křesťanstvím nebo s Ježíšem, který chodí a uzdravuje. A Nietzsche tam dost jako vlastně drsně říká, že Nietzsche to zase vlastně určitým způsobem paradoxně obrací a říká, že teda, když je někdo na vozejku, dejme tomu, nemůže chodit, tak říká, že kdyby mohl chodit, Bůh ví, do čeho by se nepříjemného připletl. Což je taková teda dost jako drsná odpověď, cynická, kterou nevím, jestli by řekl někomu, kdo je na vozejku po automobilové nehodě, a ti rád, jo, že Bůh ví, kam by ho ty nohy zanesly tak to by asi ten člověk na tom vozíku úplně nebyl rád, úplně by asi moc nepotěšil. Takže to je trošičku jako na sílu ten argument. No tak, ale dobře. Jo, pak tady mluví o těch převrácených mrzácích, že nikdo je třeba vynikající muzikant, ale v tom ostatním je jako úplně blbej, nebo, nebo, nebo přízemní, nebo ubohej. Jo, ohromné ucho sedělo na tenkém stonku. Takže on ona říká tady, že lidi jsou jako jenom nějaký fragmenty. Takže evidentně cílem by měl být nějaká celistvost. Jo? Ale on chodí mezi lidma a vidí všude jenom nějaký fragmenty a jednotlivé údy. No a tady máme tu myšlenku toho, že <hým> uh, utrpení pramení, největší skřípání zubů, tedy pramení z toho, že bylo a že nelze chtít dozadu. Jo, že to, co se tedy událo, už nemůžu změnit. A naznačuje tedy ten, a že, že to vede, tohle to vyvolává ducha pomsty, který, že člověk má potom psychologickou podvědomou potřebu se mstít vlastně za to, co bylo. A to vede k různým pesimistickým naukám. Například, že člověk po právu jako umírá, už je v té antice, nebo že by, život ne, že by člověk neměl chtít, Jo, jako Schopenhauer, že by ta vůle měla vyhasnout a podobně. Takže ta vůle osvoboditelka se stala škůdkyní v tomto, protože to nemůžeme už změnit, tu minulost, že nemůžeme tedy chtít dozadu. No, je to zvláštní trošičku. Myslím, že problém lidský je někde trochu jinde, v tom, že mi, ne, se dějí nám věci, jak už jsem říkal, které nesouvisejí s tím jestli to je přítomnost nebo minulost, nebo jestli to bude budoucnost. Problém je, že já, moje chtění v tom nic nezmůže. Že jo? To, je ten, to je ten problém. Ale on teda tady se tváří tak, že, že teda problém je v tom, že s, už se událo něco, událo něco, co se nemůže změnit a já teda skřípu zuby pro to. Že, že jsem takto bezmocný v tom ohledu. No a ta nauka o věčném návratu by to měla nějak, nějak napravit, umožnit vlastně chtít dozadu. Jo? nespecifikuje ještě zatím teda jak. O lidské chytrosti, tak to je zase taková, zase převrátí to běžný pojetí chytrosti, že jo? běžný člověk běžně chytrosti chápá chápána jako schopnost vyhnout se různým nepříjemnostem a tak, ale on říká, že ne, on schválně se třeba nechá okrást, jo, protože je to zajímavý divadílko, nebo že tím vidí, to, že ten člověk mu poskytuje běžný lidi mu svou marnivostí a přízemností poskytují jako zajímavou podívanou. Jo? Takže on jako nestojí o nějakou běžnou chytrost, že on nestojí o, o to se zachovat příjemně a mít se pohodlně, ale zajímá ho jiné věci. Takže on klidně vlastně se nějak naběhne nebo nechá se nachytat jenom proto, aby teda měl nějakou zábavu a mohl sledovat, jak ty lidi se přitom chovají. Aby mohl sledovat projevy jejich marnivosti například. Jo, jeho chytrost je v tom, že není prozíravý. Nejtěžší hodina, tam už se teda blíží ta myšlenka toho věčního návratu a on tady vykládá, že teda nechce, nebo že se stydí a že nechce se mu prostě tu myšlenku ještě oznámit vede tady takový dialog. včera k večeru promluvila ke mně má nejtěžší hodina. A toť jméno mé hrozné velitelky. A ta nejtěžší hodina ho vyzývá k tomu, aby už s tím učením teda nějak přišel s tou myšlenkou. A on se dost jako vymlouvá, nechce se mu do toho. No, tak a to je konec toho druhého dílu. Jo, takový dost, nějaká taková nic moc rekapitulace. Mělo by Improvizovaná čistě. No. Bylo by dobré potom ještě v závěru to potom schrnout, aby se snad nějak propojily ještě některé věci, které ještě zůstaly nevyjasněné. No. A když jde na ten třetí díl, tak začínáme kapitolou Poutník, která je takovým trošku úvodem, že jo, ten, ten druhý díl i ten první díl začínají něčem, co je trošičku úvod vždycky do té jednotlivé knihy. No a tady čteme. K půlnoci bylo tu dal se Zaratustra cestou přes ostrovní hřbet, aby s časným větrem dostihl protějšího pobřeží. Tam totiž chtěl vstoupit i na loď. Byla tam dobrá rejda, kde rády kotvili též cizí koráby. Ty odvážili leckoho, kdo chtěl z blažených ostrovů přes moře. A když tak Zaratustra stoupal do vrchu, vzpomínal na cestou na množství osamělých poutí od svého mládí a na to, kolik hor a hřbetů a vrcholů již slezl takže poutník, to slovo známe z lidského, příliš lidského, z té závěrečné části, která se jmenuje poutník a jeho stín. Máme tady Blažené ostrovy, že to je ta kapitola, kde teda je ta myšlenka o tom bohu, který ho je třeba odmítnout, který člověka nějak teda křiví a znemožňuje jeho růst. Jo, to, je, to je dobrý si přečíst tu kapitolu, protože jinak ty v ostatní kapitoly se neodehrávají na těch blažených ostrovech, že jo? Tam ty hory, ta sluji, to není na žádném ostrově, že jo? To je normálně na pevnině. Dobrá. Jsem poutníkem a horským lescem, děl srdci svému, nemiluji rovin a zdá se, že nedovedu dlouho sedět na jednom místě. A nech mi ještě vzejde jakýkoliv osud a zážitek, putování v tom bude a slézání hor, Konec konců prožívá člověk již jen sám sebe. Odplynul čas, kdy mne ještě náhody směly potkávat. A co by se mi teď ještě mohlo nahodit abych to již neměl? To se jen vrací, přichází mi konečně domů. Má vlastní prapodstata i to, co z ní dlouho bylo v cizině a rozprášeno do všech věcí a náhod. A ještě jedno vím, teď stojím před svým posledním vrcholem a před tím, čeho jsem nejdéle zůstal ušetřen, ach má nejtvrdší cesta do výšky nastává. Ach, počal jsem své putování nejosamělejší. Čili tady provozuje nějakou sebereflexi, kterou propojuje s, tou, s, tím, s tím posláním nebo s, s obsahem jeho života, kterým je teda to duchovní putování, který má odraz i ten reálný v tom, že skutečně se pohyboval i Níče v těch horách. A Poslední vrchol, to je prostě ten věčný návrat, jo? podle všeho, jo? nejtvrdší cesta, putování nejosamělejší. To, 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 se, to se týká toho, ty myšlenky návratu, kterou má nějak oznámit. A... Chtěl vstoupit na loď. Čili tu, tu myšlenku chce nějak, jak souvisí s ním to, že, souvisí s tou myšlenkou to, že tedy chce... Nějak opustit tu pevninu, jo? nebo chce se vydat do nějaké dálky, nebo pryč, teda, dejme tomu. E, náhoda je něco, co se tady objevuje u ničeho taky docela často. Zpravidla v podobě něčeho nežádoucího, jo? Že, že člověk se bojí, že by měli poslat poz, nějaký nepříjemný náhod a chce, chce je nějak eliminovat. Vlastně e, racionalita. E, světa Má vlastně zajistit, že náhody vlastně neexistují, jo? že všechno je řízené, existují myšlenky podstatné v dějinách filozofie i náboženství, že je že pro, tedy prozřetelnost, jo? dejme tomu křesťanství nebo náboženství, která zajišťuje, že se vlastně žádný, že všechno má nějaký svůj smysl vyšší. Nebo existuje racionalistická filozofie, která zase říká, nějaký rozum řídí svět, všechno je racionálně uspořádaný, takže vlastně se nemůže stát nějaká nesmyslná náhoda. Náhoda u ničeho je spíš vždycky nějaká vlastně iracionální, nečekaná, nepříjemná, něco, co přehází věci a čemu člověk spíš má tendenci se vyhejbat. Ale niče samozřejmě teda to vítá. Jo? nebo se k tomu zaujíme opačný postoj. Takhle nějak, myslím, že to ten pojem, který se tam docela často vyskytuje, že takhle nějak v tomhle smyslu to tam je. No, kdo však je z mého rodu, takové hodině neujde. Hodině jež k němu promlouvá. Teprve nyní kráčíš svou cestou velkosti. Vrchol a propast, to jest nyní uzavřeno. Kráčíš svou cestou velkosti, tedy velikosti. Teď se ti stalo útočištěm, co se dosud zvalo tvým posledním nebezpečenstvím. Kráčíš svou cestou velikosti. Teď budíš tvou nejlepší odvahou, že za tebou cesty již není. Čili tady ta velikost opět souvisí nějak s tím heroismem, jo? který jde proti těm tradičním myšlenkám, že hlavně, aby jsme měli to štěstí, aby jsme se nějak zajistili, zabezpečili a měli se pohodlně. Ta myšlenka toho heroismu je důležitá jo? hodně. Nietzsche říká, ne, o to být nemělo, to je prostě pokleslý, tahle ta standardní utilitární představa toho pohodl, pohodlného živoření. Prostě velikost spočívá v tom, že člověk se překoná a, a přinese prostě i třeba tu největší oběť. Čili, čili zase paradoxně uh, útočištěm se stává, ne, uh, on říká tady, stává se útočištěm, co se zvalo nebezpečenstvím. Jo, to jsou vlastně protikladné pojmy útočiště a nebezpečenství, ale on řekne, ne, naopak, jo, pro tu velikost, pro člověka, který jde cestou velikosti, je to naopak. Tedy to můžeme říct heroismu. Vrchol a propast, to jest není uzavřeno. Zase tady máme tu myšlenku toho, někdy mluví, že jo, moře a hory, tady máme vrchol a propast, že se to nějak, nějak tedy tvoří nějaký celek. Jo, kráčíš svou cestou velikosti, zde se nikdo nebude plížit i za tebou. Tvá noha sama za tebou zametla stezku, nad níž je psáno nemožnost. To, že nikdo se nebude plížit i za tebou, znamená nějakou osamělost, tedy jedinečnost té cesty. Cesta velikosti je cestou jedinečnou. Člověk musí mít odvahu k té vlastní cestě, která je jenom jeho. To znamená, obnáší samotu. Na ti není všechny žebříky, zkus vystoupit ti, scházejí lidi, Nyní všechny žebříky zkus vystoupit na, sám sobě na vlastní hlavu. Jak jinak bys do výše stoupal? Na vlastní hlavu a přes vlastní srdce vdál. Nyní nechť i nejmírnější na tobě se stane nejtvrdším. Tady nějaký to sebe překonávání, který člověk ze sebe prostě doluje. No a obnáší to tedy nějakou taky tvrdost, jo, ta cesta kdo se vždy mnoho šetřil, postonává posléze mnohým šetřením. Chvála tomu, co zatvrzuje. Nechvaloře, nechvalořečím nechvalo zemi, jež máslem a strdím oplývá. Jo, tedy, jak on říká někde jinde, že všichni tvořící jsou tvrdí, jo, žádný vyvalování se v pohodlí, to člověk degeneruje potom. Je nutné, abychom se naučili na sebe nehleděti, pak teprve mnoho uvidíme. Této tvrdosti je třeba každému, kdo stoupá na hory. Uh, jo, takže to paradoxní vyjádření toho, že to sebeomezení přináší ten zisk, což ví každý nejen horolezec, ale i vysokohorský turista, protože vlastně ono to přesně ladí s tím, uh, jo, ta, ta symbolická rovina toho, co tady píše, tedy on mluví o duchovním růstu, ale ten horský pochod, když člověk se fyzicky pohybuje po horách, tak opravdu přesně to na to taky sedí, že no. Takže tahle ty metafory jsou velmi dobrý, velmi přesný názorný. Kdo však, jakožto poznávající, má dotěrné oči, jak by ten viděl na všech věcech více než jejich popředí? Čili člověk by neměl, mít, by neměl být dotěrný. On také říká někde, že když pozorujeme třeba psychologicky, nebo když psycholog pozoruje, že by to neměl dělat záměrně. My se nemáme snažit zkoumat věci záměrně, třeba v té psychologické rovině, ale spíš tak jako mimochodem, že ty, že ty poznatky se dostavějí tak jakoby mimochodem. Jo? No. Tedy nebejt, nebejt dotěrnej. E, ty však o zaratu chtěl si všech věcí vidět i pozadí a dno, tak ti již nezbývá, než stoupat i přes sebe samého. Vzhůru víš, až i své hvězdy budeš mít i pod sebou. Ano, kdybych zíral dolů na sebe samého i na své hvězdy, to teprve bych nazval svým vrcholem. To mi, to mi ještě zbylo, jakožto můj vrchol poslední. Je to taková sebereflexe hodně. No. Tyhle, ty, tahle ta za, za za první pasáž v, tý třetí, v tom třetím dílu. Tak promlouva Zaratustra sám k sobě, jak stoupal a tvrdými průpovídkami potěšoval své srdce, neboť byl v srdci svém zedrán, jak ještě nikdy předtím. Vlastně ten poutník a jeho stín v tě, tom lidským příliš lidským napsal napsal v době, kdy mu bylo fakt jako hodně, vlastně fyzicky byl na tom nejhůř, blízko, blízko smrti a takže tady možná to slovo poutník pro něj asociuje tohleto, jo? že je prostě tady zase pro změnu zedrán jako ještě nikdy. No. A když vystoupil na hřeben horského hřbetu, hle, tu leželo před ním rozestřeno protější moře. I zastavil se a dlouho mlčel. Ale noc v této výšce byla studená a jasná a světla, světle ohvězděná. To moře je taky podstatný, jo? podstatný symbol. Myslím, že ten Kouba tam někde říká, že moře a nebe jsou symboly přitakání, nebo nejsem si úplně jistý, no, někde, to, někde, to, tam říká v té své knize. Poznávám svůj úděl, řekl posléze truchlivě, nuže no dobrá, jsem připraven. Právě se počala poslední má samota. Ach, toto temné, truchlivé moře pode mnou. Ach, tato těhotná noční rozmrzelost. Ach, osude a moře. K vám je mi teď sestupovat. Před svou nejvyšší horou stojím a před svou nejdelší poutí. Proto je mi nejdříve se hloub, než jsem kdy se stoupil. Hloub do bolesti, než jsem kdy se stoupil, až dolů do jejich nejčernějších vln. Tak tomu chce můj osud. No, že dobrá, jsem připraven. On si často hraje s tím, že to, to je jako ten kořeny u stromu, nebo když říká, že moře a hory, nebo že, že hory vyrostly, vyrostly z moří že to, že to vysoký vyrůstá z toho nízkého. To máme také u člověka v té psychologii, ta sublim, že tam je zapotřebí té sublimace toho nízkého, takzvaně animálního, do, do té vysoké tvořivosti, sebe překonávající. Takže ty věci jsou nějak propojený. Že jo? Ta, ty hlubiny jsou propojené s tou vejškou. A u té myšlenky věčního návratu, která ho teda čeká, tak to je, to obnáší vlastně jaksi největší radost, ale i největší bolest, že? protože ta myšlenka obnáší to, že teda se budou navracet i věci nízký a, a blbý a jako nežádoucí a tomu je třeba přitakat, s tím bude bojovat, ale zároveň je to ta myšlenka hlavní, tedy, která, mu, která je tím jeho osudem, řekněme, a která je myšlenkou přitakání, vlastně maximální formou přitakání světu, jak on říká, že ta myšlenka je vtisknutím nebo maximálním přiblížením dění k bytí. Čili to, o co mu jde, že, jo, vlastně, že on chce nějak zhodnotit nebo v, učinit ten pomívej pozemský život tím, co je to nejvyšší cený, nejcenější, hodnotný. A, a to je to, ta myšlenka právě vyjádřuje. To si můžeme přeběžně říct. A ona teda pro něj bude nějakým naplněním, je, je, je jádrem té jeho nauky, ale zároveň teda obnáší tedy v tomto směru něčím, co je pro něj to nejcenější, ale zároveň obnáší taky to, co je nejhorší, protože ten, to věčný navracení se, jo, ty nízkosti nebo ty chátry, lůzy, vlastně všeho toho, co kritizuje, to je to, co mu jako dělá dost problém. Jo? Proto zřejmě tak bojuje s tou myšlenkou, nechce se mu do toho. Odkud pocházejí nejvyšší hory? Tak jsem se kdysi ptal, tu jsem poznal, že pocházejí z moře. Ano, tedy tedy růst z toho nejcennějšího, z toho, z toho nejnižšího. To svědectví je v jejich kamení a na stěny jejich vrcholů. Až z nejhlubšího vyrůstá nejvyšší ke své výšce. Ta krása, vznešenost, ty cený věci, jako někde potom říká, že bychom neměli vylévat cené olej, nejcennější oleje a masti do moře. Jo, čili to cený v životě má kořeny v prostě v, tom, v těch, v těch hlubinách. Tak pravil Zaratustra za ratu strana temení hory, kde bylo, kde bylo zima. Ale když přišel na blízko moře a posléze sam, samotný stál pod útesy, tu byl znaven cestou a byl ještě roztouženější než předtím. Máme tady ten pohyb, že jo? Teda prostě, no, tu výšku a, to, a, to, a tu hloubku nahoře-dole. A on se stupuje i k tomu utrpení, zároveň k tomu, aby tu myšlenku nějak sdělil. A tady slyšíme, že, čteme, že byl tedy rozt, roztouženější. Takže on nějak jako touží tu, vyslovit tu myšlenku. Že jo? Je s ní nějak svázaný. Je zásadní pro něj. V tom, proto asi touha. Teď ještě všechno spí, pravil i moře spí, s pánkem omámen a cize zírá na mne jeho zrak. Dýchá se však teple, to cítím. A cítím také, že sní. Ve snu sebou zmítá na tvrdých poduškách. Slyš, slyš, jak sténá zlým vzpomínáním či zlým očekáváním. A jsem s tebou smuten, temný netvory. A i na sebe se proto hněvám. A i na sebe se pro tebe hněvám. A že má ruka, nemá dosti síly. Rád bych tě věru osvobodil od zlých snů. A jak Zaratustra takto promlouval, smál se těžkomyslně a hořce sám sobě. Jak, Zaratustro pravil, i moři chceš zpívat útěchu, a ty lásky plný blázne, Zaratustro, ty předůvěřivý, blažený blázne, ale takový si byl vždy, vždycky se zdůvěrně blížil všemu hrozivému. Každou obludu bys chtěl hladit. Dýchnutí teplého dechu, pazury porostlé měkkými chloupky a jež si byl ochoten lákat ji a laskat. Láska je nebezpečí nejosamělejšího. Láska ke všemu jen jeli to živé. K smíchu je věrumé bláznoství a má skromnost v lásce. Jo, tady on někde říká, že poustevník se pozná na lásce ke zvířatům, jo, že, má, že, má, rád zvířata. E, víme o tom, že on když se teda zhroutil, tak měl nějak obejmout toho trýzněného koně, jo, který ho tam nějaký voska prostě byčoval. Takže a tady vlastně on nějak se e, e, tulí jako k tomu moři. Jo. Tady si hraje tak jako hravě trošku s tím, Píše o tom v moři v tomto, v tomto smyslu, že ho chce nějak utěšovat. Jo. Tak pravil Zaratustra a, usm a usmál se přitom po druhé. Tu však poměl svých opuštěných přátel a jako by se byl svými myšlenkami na nich provinil, zlobil se na sebe pro své myšlenky. A brzy se stalo, že smějící se plakal. Zlobou a touhou Zaratustra hořce zaplakal. No, tak to je vlastně úvod, úvod k tomu, tomu třetímu dílu, který by měl být teda zase čekat ve znamení toho věčního návratu, že jo? protože to je tedy ta, ta hlavní myšlenka. No a teď přichází kapitola dost podstatná o vidění a hádance. Je rozdělená na několik částí, tak je docela dlouhá relativně, má vlastně no, na dvě části očíslovaný, začíná to. Když se mezi lodníky rozneslo, že Zaratustra je na lodi, neboť současně s ním vstoupil na palubu muž plující z blažených ostrovů, tu povstalo velké dychtění a očekávání. Zaratustra však po dva dny mlčel a byl chladný a hluchý truchlivostí, takže neodpovídal ani na pohledy, ani na otázky. K večeru druhého dne však své uši zas otevřel. Třeba, že ještě mlčel neboť mnoho podivného a nebezpečného bylo slyšeti na této lodi, již příjíždila z dálky a spila ještě dál, byl Zaratustra přítelem všech, kdo škonají daleké cesty a nechtějí žít bez nebezpečenství. No tak to známe už, že jo, tohleto. Žijte, nebe, žijí nebezpečně, že jo, říká někde Zaratustra nebo Nietzsche. A hle, posléze se mu v poslouchání uvolnil vlastní jazyk a let jeho srdce se rozlomil. Tu se jel mluvit i takto. Vám smělem hled, hledajícím pokušitelům a komukoli, kdo s úskočnými plachtami se kdy vypravil na strašné moře. Jo, takže tady máme nějaký úvod, že jo, zase do té kapitoly mlčí, je chladný a hluchý truchlivostí. To bychom mohli odvodit od toho, že se stupuje k té své bolesti, jo, tím, že se stupuje k té hlavní myšlence svojí. Pak už, už už ji otevřel, ale mlčel. Vlastně nějak zda, zda, můžeme usoudit, že pojal určitý sympatie k těm lodníkům, těm nebo je měl si sympatie, protože oni konali daleké cesty a nechtěli žít bez nebezpečí. Naslouchali jim, tedy evidentně naslouchal nejspíš něco o těch cestách, jo, o, to, o těch nebezpečích, s čím sympatizoval a, začal, a nějak je teda oslovil. Myslím, že Heidegger to dost podrobně a skvěle probírá v té své knize Nietzsche, tohleto, tohleto kapitolu. A myslím, že tam říká, že on čekal, až budou dál od toho břehu, jo? aby už jako, jakože nebylo návratu. Něco takového. No a teď teda osloví ty, mm, ty lodníky. Vám smíle hledajícím a tak dále. Vám s hádankou, kdož, vám, kdož se těšíte z dvojsvitu, vám je jejich duše flétnami je vábena k jícnům všech bludišť. Neboť nechce se vám s babilou rukou tápati po niti. A kde můžete uhodnout ti, tam v zášti máte usuzování. Jedině vám budu vypravovat i hádanku, kterou jsem viděl. Vidění nejosamělejšího. Čili ta kapitola se jmenuje o vidění a hádance. A je to jedno a to tež. Jo? On ti myslí nějakou jednu věc, nebo je ta, ta nějakou vidinu a ta, ta vidina, nebo vidění, je zároveň určitou hádankou nebo nejsou to nějaké dvě věci. A teď to popisuje, co byla ta, ta vidina. Chmurně šel jsem nedávno soumrakem, mrtvolně bledým, chmurně a tvrdě, se stisknutými rty, nejenom jedno slunce mi bylo zašlo. Stezka jež vzdorně stoupala ostrým kamením, zlobná osamělá. Kniž se již netulilo, bílý ani keř, horská stezka skřípala pod vzdorem mé nohy čili zase máme tu horskou krajinu podobně jako v tom v tom úvodu, že jo, v tom poutníkovi v úvodu do toho třetího dílu je to taková takový Mordor trochu, jo. když Frodo nese prsten, tak něco podobného je tam teda nějaký odhodlání, že jo, on jde tvrdě a se stisknutý mrty, mrtvolnost, je tam zároveň nějaká teda ta temnota, slunce mu zašlo, ta myšlenka věčného návratu, která se teda blíží, obnáší nějaký vlastně takhle ty nepříjemné konotace, má taky nějaký dost podstatný. No. Stezka ostým kamením, jo, je kráčejíc přes výsměšně řinčící oblásky drtíc kámen po něm klouzela, tak si má noha vynucovala cestu vzhůru. Vzhůru, navzdory duchu jen štáhl ji hloub, do propasti v vhloub, navzdory duchu tíže, mému dňáblu a arci nepříteli. Vzhůru, ačkoliv seděl na mě, půl trpaslík, chromý, schromující, kapaje mi olovo v ucho a v mozek olověné krupěje myšlenek. O Zaratustro šepotal výsměšně slabiku za slabikou. Ty kameni moudrosti. Vysoko si se vymrštil, ale každý vymrštěný kámen spadne. O Zaratustro ty kameni moudrosti, kameni hozený z praku, ty drtiteli hvězd. Sám sebe si tak vysoko vymrštil, ale každý vymrštěný kámen spadne. Odsouzen k sobě sám a k vlastnímu kamenování. O Zaratustro v skutku daleko si vymrštil kámen. Ale na tebe spadne zpět. Je to velkolepější, že jo? velká literatura fantastická, je to i skvěle přeložený. No, a tady je podstatný, že ten duch tíže, je tady ten pojem duch tíže, neboli, jak on říká, jeho arci nepřítel. Co to je? Jo. Ten půl trpaslík, půl krtek, to je taky něco, co není úplně asi ten duch tíže, ale má to k tomu blízko, že jo? E On, on právě nebojují jako s utrpením, to tam někde říká, že, že není, není pro něj největší problém, že, že je kříž a utrpení, ale že jsou jiné věci, a sice ty, který nejspíš kritizuje, jo, a to je ta chátra, nebo ta nízkost, nebo taková ta upadlost těch lidí, jde to proti tradici, jo, že o ty tradici, bude u buddhismu, ve stoicismu, u Schopenhauera, i u Ladislava Klímy, je to jinak. Jo? Oni, oni říkají, Klíma říká, vyšel jsem z toho, jak zabít utrpení. Čili jo, pro ty uvedený směry a myslitele buddhismus, stoicismus, i křesťanství do značné míry, mají právě e, tématem utrpení a co s tím, že jo? jak se s tím popasovat, co s tím dělat, jak se toho zbavit. Ale u ničeho to tak není. Jo? Ten, ten, to, to, co jeho trápí, není tohle. Jako paradoxně z hlediska tradice. Ale on má nějakýho toho arci nepřítele, a to je ten duch Tíže. No a teď teda neset stoupá, tedy rozhodně tvrdě, nějak se vzmužil tou, tou jako drsnou krajinou, a teď sedí na něm nějaký trpaslík, napůl, trpaslík na půl krtek, chromí, schromující, a, a, a vlastně nějak ho deptal, že jo, verbálně. E, nějak ho odrazoval, že jo, nebo vyjadřoval nějakou skepsi k tomu Zaratustrovu stoupání. Jo. to stoupání je samozřejmě fyzický, ale i teda přeneseně duchovní, neboť stoupá k tomu, k tomu, k té myšlence toho většiného návratu, že jo, k tomu tedy k svým osudu nebo k tomu největšímu úkolu. A on ho tak nějak jako i schazuje trochu ten trpaslík, no. A pokračuje to. Pak trpaslík mlčel a trvalo to dlouho. Jeho mlčení nevšak však tížilo. A takto ve dvou je samota věru větší než samo jedinému. Jo, to je zase takový psychologický postřeh, že jako mlčet s někým druhým je dost často takový trapný, jo, že se není o čem bavit nebo něco takového. No, stoupal jsem, stoupal, snil a přemýšlel, ale všechno mne tížilo. Byl jsem jako nemocný, jejíž znavuje zlá jeho trýzeň a jejíž zase horší sen budí z usínání. No takže zase, zase zdůraznění té obtížnosti toho. Ale co si jest ve mně, co jmenuji odvahou? To zavraždilo mi dosud každou bojácnou váhavost. Tato odvaha mi posléze kázala zastavit se a promluvit ti. Trpaslíku, ty nebo já. Jo, takže zase to, co tam někde říká, že, že má v sobě on tam říká někde v té starší kapitole, v některých z těch starších kapitol, že je na patě nezranitelné, jo? a že má, teď už si nevybavuju, jestli to je ta tvůrčí vůle jeho, nebo o odvaze asi přímo nemluví, ale jo, že teda má v sobě nějakou sílu, něco, co tedy i tam, tam je řečeno v té starší kapitole, i ty hroby prorazí. A tady teda je něco podobného, jo? Že, že, má teda odvahu, která tu, tu váhavost překoná. No, a říká, odvaha je totiž nejlepší vrah, odvaha, která útočí, neboť v každém útoku je ty polnice. To jsme zase trošku u té války, jo, u toho válčení, u té metaforiky válečný. Prostě překonávání, jo, a válka, boj je překonávání nějakého od, odporu. Čili v tomto směru je válka něco žádoucího. No, a ten, ten trpaslík doposud symbolizuje tím svým hlasem, tu váhavost, jo, nebo nějakou skepsi v tom, že on musí ty, trpaslíku, ty nebo já, prostě on musí to překonat. Že jo? Tady jde, tady jde o, o spor nějaký vůle, odhodlanosti versus teda nějaký té váhavosti nebo, nebo slabosti možná. No. Člověk však je zvíře nejodvážnější, tím přemohl každé zvíře. Já so ten polnice přemohl ještě každý bol. Lidský bol je však nejhlubší bol. Jo, tady se dostáváme k utrpení. Odvaha zavraždí tež závrať nad propastmi. A kde by člověk nestál nad propastmi? Zdaž vidět samo není vidět, vidět propast. No tady má vidět, vidět propasti. Odvaha je nejlepší vrah, odvaha zavraždí i soucit. Soucit je však nejhlubší propast. Jak hluboko člověk do života zírá, tak hluboko i do utrpení. Jo, to by se měl. každá ta věta by se dala tesat do kamene tady vidíme, že za prvé soucit je nejhlubší propast. Jo, soucit, s kterým on se hodně zabývá, který, kterým i Schopenhauer se zabývá, a vlastně i to křesťanství, i, ta, i ten východ indický. Toto není nic povrchního, že jo? Soucit je něco zásadního. On, u Schopenhauera soucit je princip morálky, jednoznačně nebo etického jednání. My prostě, pokud jednáme ohleduplně nebo pomáháme druhému, tak protože a cítíme s ním soucit, jo? ne kvůli kategorickému imperativu a podobně, ale prostě ze soucitu. No a e, Nietzsche to potom různě kritizuje, že jo? soucit z různých úhlů pohledu hodně se tím zabývá. No a proto, protože soucit je velmi zásadní věc. Není to nic povrchního. E, to zádatostrovo pokušení potom, který tam někde bude, je právě tím soucitem. Jo? E, soucit je to pokušení, který musí člověk překonat. No, odvaha je nějaký afekt, že jo, můžeme říct taky, jo. Odvaha není nějaký, konstrukt myšlenkový, není to, ten, nemá to nic společného s teoretickým uvažováním. Tady v této kapitole, v těchto těch pasážích, jo. Prostě odvaha je nějaký afekt, člověk si musí říct jako jo, nebo musí se zmužit, ne říct si něco, ale musí v sobě ten, ten afekt prostě nějak zaktivovat, no. A ta odvaha překoná vlastně jo, polnice, ta útočící odvaha přemohla, překoná utrpení. Lidské utrpení je největší utrpení, co je pochopitelný, že člověk je nejsložitější organismus, no tak taky nejvíc trpí. Vidět svět, vidět realitu, Zkoumat člověka znamená vidět propasti. A tady ta věta je zásadní. Jak hluboko člověk do života zírá, tak hluboko i do utrpení. Čili utrpení patří k esenci života. Jo? Není tady řečeno, že život je utrpení, jo, jako je to u, u Schopenhauera, že vlastně my jsme pořád, u je to tak, že my jsme pořád ve stavu nějakého chtění, což je, tedy chceme něco, co nemáme a to je vlastně nepříjemný, negativní stav, je to stav utrpení, a pak to nějak jako získáme a pak e, opět zase nastává ten, zase chceme něco dalšího, takže, takže my jsme vlastně skoro pořád ve stavu nějakého nedostatku, e, nějakého deficitu, Což je tedy utrpení, tak to niče neříká, jo? ale on tady říká tady, e, tak hluboko i do utrpení. Takže, takže není řečeno, že život je utrpení, ale je tady řečeno, že utrpení patří k tomu k životu. Jo? Patří k podstatě života. No. Odvaha je nejlepší vrah, odvaha, která utočí. U smrti samu smrt nebdí tato slova. To, že byl život, nože vzhůru, ještě jednou. Je. V takových však slovek hlasitě jásá polnice. Kdo uši má, slyš? Zadrž. Teď přichází ta druhá část. Hlasitě jásá polnice. Tady mi přijde opravdu zajímavý, to jsem si všiml až teď, nebo uvědomil, že. Jo, že tady nejsme ve sféře nějakého spekulativního myšlení. No, to není, jo. Prostě jásot polnice, odvaha. Člověk musí tu svou animalitu e, e, prostě aktivovat. Jo? O, to, o tom je tady ta řeč, nebo animalitě prostě. Odvaha. Jo? Takže číslo dvě. Zadrž trpaslíku, řekl jsem já nebo ty. Já jsem však silnější z nás dvou. Ty neznáš mé propastné myšlenky, té bys neunesl. To, to já nebo ty znamená, že prostě ta odvaha musí prostě potlačit, přemoci jo, vál, jakým si válečným aktem nebo nějakou válkou, nebo jak to říct, zabraždit jo, tu, tu, tu skepsi, tu, tu váhavost a ten bol jo, a ten soucit. Jo, takže tady máme najednou propastnou myšlenku, které by ten trpaslík neunesl. Tu se stalo, co mi eh, nadlehčilo. Nebo trpaslík mi seskočil z ramenou zvědavý, a dřepl si na kámen přede mne. Byla to však právě cesta branou, kde jsme zastavili. Vy tuto cestu branou, trpaslíku, pokračoval jsem. Ta má dvě tváří. Schází se tu dvě cest, těm ještě nikdo neprošel až na konec. Tato, tato, dlouhá ulice zpět, ta trvá věčnost. A ona dlouhá ulice dopředu, to jiná věčnost. Odporují si ty dvě cesty, narážejí si právě o čelo, a zde pod tvou branou se setkávají. Ne, pardon, a zde pod tou branou se setkávají. Jméno té cesty branou je napsáno nahoře. Okamžik. Ale kdo byl jednou z nich, ale kdo by jednou z nich šel dál a vždy do dálnějších a vzdálenějších dálek? Myslíš, Trpaslíku, že ty, co se, tyto cesty si odporují na věky? Vše přímé že, zamumlal Trpaslík opovržlivě. Každá pravda je křivá, sám čas je kruh. Ty duchu tíže pravil jsem hněvivě. Neulehčuj si to příliš. Sice tě kůlhavče, nechám dřepěti, kde dřepíš, a vznesl jsem tě vysoko. Pohleď pokračoval jsem na tento okamžik. Od této cesty branou od tohoto okamžiku běží dlouhá věčná ulice dozadu. Za námi leží věčnost. Zda, vš, zda všechny věci jež mohou běžeti, nutně již jednou neběželi touto ulicí. Zda všechno, co se státě může, nutně se již jednou nestalo, neuskutečnilo, již neběželo mimo. A bylo-li tu již všechno? Co trpaslíku míníš o tomto okamžiku? Zdaš není nutné, aby tu jednou již i tato cesta branou byla bývala? A zdaš nejsou tímto způsobem všechny věci pevně spolu zauzleny? Takže tento okamžik za sebou vleče všechny věci, jež přijdou. Tedy také sebe sám. Neboť všechno, co může běžeti, také tou touto dlouhou cestou dopředu nutně jednou poběží. A tento pomalý pavouk je, než leze v měsíčním svitu. A tento svit měsíční sám a já a ty na cestě pod branou šeptají spolu, o věčných věcech šeptají se. Zdaž není nutné, abychom my všichni tu již byli bývali. A zdaš nepřijdeme nutně zas a nepoběžíme onou druhou ulicí ven, tam před námi, onou dlouhou hrůznou ulicí. Zdaž se nutně nebudeme vracet na věky. Tak jsem mluvil a stále tišeji, neboť jsem se děsil svých vlastních myšlenek i toho, co se tajilo za nimi. Tu jsem pojednou zaslechl psa na blízku víti. Jo, takže vidíme, že to je jako opravdu nářez jak prase. Myšlenkový, literální, že, jsem se mu to podařilo fantastickým způsobem stvárnit. A je to třeba vzít od začátku teda, ten trpaslík, že jo? Co je trpaslík? No, trpaslík je s nějakou malost, že jo? Nízkost. Jo? Ten krtek, taky, že jo? Jako krtek je to zhnusný zvíře vizuálně. Na půl trpaslík a na půl krtek je dost jako odpudivá bytost. A... Čili on mu něco řekne tomu trpaslíkovi a ten trpaslík na to odpoví. On mu řekne, že teda máme tady jakýsi dvě ulice, které půlí nějaká brána a ta se jmenuje Okamžik. A ta jedna ulice, Gase, je minulost, druhá je budoucnost. Jsou tedy přepůlený tím okamžikem. Jo? Takže nějaký obraz času. A To, že by si měli odporovat na věky, by znamenalo, že tedy je to nějaká přímka. Jo? Čas jakožto přímka. A nebo mohlo by to být i no, přímka. Ano. Zatímco teda se ptá, jestli si můžu odporovat na věky, tedy jestli to nejspíš kruh. A on to teda nějak potvrdí, ten trpaslík. Ovšem zamumlal opovržlivě. Vše přiměl, že každá pravda je křivá, sám čas je kruh tu strana to zareaguje hněvivě, aby si to neulehčoval. Jo? Sice ti nechám dřepěti, kde dřepíš a vznesl jsem tě vysoko. Dřepění je taky dost přesný výraz, že jo? který se hodí k tomu trpastýkovi. Čili, čili, ten trpaslík nějak, který potvrdí tu, tu pruhovitost, jo? že, že Že ty cesty si spíš neodporují, jak si navzájem, věčně. Jo? Tedy, že, se, že se někde, někde za, za, zakulatí a dojde k tomu kru, a utváří ve skutečnosti kruh. No, ale pak dojde určitýmu rozporu, že jo, že si to nějak, nějak ulehčuje. No, a, a v čem si to ulehčuje. No, to, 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 to je v tom následujícím pohled pokračoval jsem na tento okamžik, od té, co cesty branou, od tohoto okamžiku běží dlouhá věčná ulice dozadu, za námi leží věčnost. A tady vlastně je zajímavý, je třeba si všimnout, tam říká ten Heidegger, že ten trpaslík vlastně už nereaguje. Jo? Ehm. on už tady, tady, zmizí vlastně z té scény. No. Ehm. no a teď teda tady rekapituluje, že, jo, že je tam ten okamžik a že už to známe z té radostné vědy, jo? Že, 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 že všechno, co se může stát, tedy všechny ty kombinace, můžeme si říct konstelace k moci, těch mocenských center nebo kvant, který tvoří věci tohoto světa, tak se různě můžou kombinovat. Že jo? Já můžu tady sedět a něco tady žvanit nebo můžu jít prostě a já nevím, zalévat venku zahradu nebo můžu jít něco žrát, jo? A to všechno jsou určitý mocenský akty. A všechny tyhle ty, nebo konstelace, jo? To znamená, jedno mocenský kvantum se nějak utkává s nějakým jiným. A vzhledem k tomu teda, abychom si nějak nahodili zhruba tu myšlenku toho návratu, kterou tady on nějak teda poeticky eh, přibližuje, to, že není nutné, aby už tady jednou běželi. Proč je to nutné? No, protože ten svět uvažovaný jako, jakožto teda určitá energie v úvozovkách, neboli ta vůle k moci musí být, musí být konečný, že jo? ta vůle k moci je nějak, to jsou nějaký kvanta, kvanta vůle k moci, on říká, a součet všech těch, těch kvant tvoří tedy ten celek té vůle k moci, řekněme, v, tedy svět v ontologické rovině a musí to být konečný, že jo? to nemůže být nekonečný, ne, svět je tvořen nějakými kvanty a prostě jejich součet je všechny, je veškerý to kvantum té vůle k moci, jakožto ten celek té vůle. No a ten čas je nekonečný. A jestliže teda realita spočívá z utkávání se těch mocenských kvant, to přemáhání a podléhání, no tak ty konstelace jsou vyčerpatelný, Ten počet je konečný. Jo? Ty jednomocenský centrum se může utkat s druhým, nebo s třetím, nebo navzájem. Různě to skombinuje ty situace, v kterých se utkávají, se můžou různě proměňovat, takže jich jako obrovský počet, samozřejmě, ale je konečný. Zatímco ten čas je tedy nekonečný. A on to teda klade tady jako otazníkem, otáz, že jo, vždycky, jestli není nutný, aby už tam běželi, minimálně jednou tedy. E, no, nutný to je, jestli ten čas je nekonečný a, a počet těch konstelací e, konečný. Proto tedy. Mm, proto tedy ta kruhovitost. Ta kruhovitost, i když si odmyslíme teda tuhle tu teorii, tak je vlastně logičtější z hlediska, i z hlediska selského rozumu. Jo. Je to polemika s křesťanstvím, který si představuje, že, že tady je nějaké stvoření na začátku z ničeho, pak je nějaké trvání a pak je nějaký nekonečný život věč, věčný nebo tak něco, že jo ale každopádně je to představa času, který je nějak konečný a má nějaký smysluplný vývoj nebo spěje k nějakému cíli. To niče právě tí té myšlence věčního návratu popírá. Mimo jiné, že ta myšlenka má jako víc, víc rysů podstatných, je to tak nějaká taky teorie času, je to, je to, tedy přiblížení toho dění, tomu bytí, tedy formule přitakání, je to taky formule přitakání maximální možná, je to, je to nějak, má to nějaký etický význam, jo, když říká, že jednej tak, aby jsi mohl chtít, aby všechny tvoje činy se věčně opakovaly, takže, takže tam je mnoho dalších věcí okolo toho, ale podstatný je, že taky že to je vlastně myšlenka nějakého chaosu, jo? že polemika s tím, že svět má nějaký vývoj od někud někam, že to spíje, protože kdyby svět nebyl kruh, tak by to znamenalo, že se míří k nějakému cíli, že jo? k nějakému smyslu. Jako si to myslel ten Hegel, nebo že se vyvíjí vlastně v dějinách nějaký světový duch k nějakou, s nějakými nějakým zákonitost má, nebo to, to, teze, antiteze, syntéza, že to teda spíje k nějakému, cíly a že to vrcholí v tom pruském státě jeho doby. Jo? Ale že teda dějiny mají nějakou zákonitost, že čas obsahuje, že dění časový dění se odehrává podle nějakých zákonitostí nebo nějakého zákona. Podobně potom Marx to převzal Marxismus a tvářil se, že poznali zákonitost dění dějin, který zase mají vyvrcholí v nějakém komunismu, až dělnická třída to vezme do ruky. to je úplně absurdní, že jo, dementní myšlenka. Bohužel se do značné míry uskutečnila v naší části světa s naprosto katastrofálníma důsledkama, ale to nechme stranou. Podstatný je, že oni, všichni tyhleti myslitelé, žili, vlastně spekulovali o tom, že má svět nějakou, nějaký cíl, že ten vývoj má nějakou logiku což Nietzsche jako popírá, že on má takový aforismus v radostný vědě, tuším, střezme se, kde říká, abychom se střežili nazývat svět živou bytostí nebo organismem a že, že dění světový je na věky věků chaos, nikoli co do chybějící nutnosti, ale co do chybějícího cíle. Jo, ta nutnost, to už tam máme že v minulosti, že dění je teda nutný, včetně lidský, lidských činů, jo, není žádná svoboda vůle, v tomhle to má tu pozici tradiční, jako Kant a Schopenhauer, no, ale jo, to, že svět je chaos, to taky vlastně není něco, co, jako to není teze, kterou lze dokázat, nebo předne, před, přenést, přednést nějaký exaktní zákon, pro, důkaz pro to, jako třeba v matematice, ale kdo je trochu soudnej, tak to vidí, že jo, to, co, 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 co je příroda, No tak prostě z, z živočichové se žerou, rozmnožujou, e, jo, umí, umřou posléze. A takhle to jde furt e, Lidský dějiny nejsou nic moc jako jinýho. E, jo, nějaký války, pak se zase někdy pak je nějaký, nějaký mír dobu, nějakou dobu na úrovni té společnosti. Ale e, jako vidět za tím děním nějaký, že se míří k nějakému cíli, je naprosto hrubá naivita a Rezignace na elementární soudnost, zdá se mi. Jo? Ní, jako kdo, kdo člověk, kdo pohledne do světa aspoň trošku nezaujatě a je trošku soudnej, no tak musí konstatovat, že evidentně ze všeho dění a ze všech vrstev jako reality na nás křičí to, že to nikam nemíří, jo? že to je prostě ná, náhodný chaotický dění. Náhodný ne ve smyslu, že by neexistovala nutnost, ale v tom smyslu, že tam není žádný záměr. E, já jako lezu později, když slyším třeba od Halíka, že se ocitl někde v Oxfordu na univerzitě, to někde píše, že už tam studoval nebo něco, nějak tam byl, a že děkoval Bohu, že zařídil, že tam může být. Jo. A já se říkal, no dobře, a že přijeli Rus rusové do Prahy v roce nebo Česka v roce 68, to jako taky zařídil pán Bůh. Jo, že on, on tam píše, že byl jako v Oxfordu, jako na studiích nebo co, a pak tam byl zase po 20 letech, když teda po revoluci 89. A něco někde ří, někde takhle to, takhle to tam opravdu říká někde. A že děkoval Bohu, že tak, se tam mohl ještě vrátit. A já jsem si říkal, jestli taky děkoval Bohu za tu invazi 21. srpna 68. To jako taky Bůh zařídil. To je jo, a ty, ty, ten věřící si opravdu myslí, že, že za, za, veškerým děním je nějaká prozřetelnost, jo, že to, že dneska, že bylo tornádo na Moravě, tak to nějak souvisí, to je, má nějakej, nějaký, místo v nějakém božím plánu, jo, což mi přijde, na, to jsou nejčistší fantasmagorie, jo, a úplná rezignace na jakýkoliv myšlení. Čili to, že věci jsou kruhový, že, ten, že, ten, že, to dění je kruhový, je, je nejlogičtější myšlenka i z, z hlediska běžného selského rozumu, který nerezignoval na nějakou základní prostě soudnost. No. A, a tady ten trpaslík to vlastně stělesňuje, jo? že i, ten trpaslík neprotestuje, že on říká, jo, všechno je, všechno je křivý, ale zjist krum, nebo on tady říká, vše přímé lže, v tom originále jakože že krum, že každá pravé je křivá, to je to krum, a že čas je kruh, čili potud vlastně on se shoduje se za Jo, ale je tady jedna věc, která je podstatná a která, kterou ten trpaslík už nezdílí. Jo? A, a teď vám to tedy teda, já to ještě dočtu, No ano, tady, tady se to vyjevuje, proč ten okamžik je tak důležitý. Jo? Vlastně a tvoří to, v čem ten trpaslík už jako se liší od Zaratustry, nebo už ten trpaslík tady se od, jako mlčí, nemá co k tomu říct, jo? nejde už se Zaratustrou. Neběželi toto ulici. No ano. Zdaž nejsou tímto způsobem všechny věci pevně spolu zauzleny, tak, že tento okamžik za sebou vleče všechny věci, jež přijdou. Tedy také sám sebe. Nebo sebe sám. Ehm, jako jádrem je ten okamžik. No. Ehm, pohleď, on na začátku říká: Pohleď, pokračoval jsem na tento okamžik. Od této cesty branou, od tohoto okamžiku běží dlouhá věčná ulice dozadu. Za námi leží věčnost. Tedy, tedy to, co může běžeti, tedy všechny ty možné konstelace který tvoří realitu, tak ty tím už museli proběhnout. A teď, co míníš o tomto okamžiku, trpaslíku? Nejsou věci pevně spolu zauzleny tak, že tento okamžik za sebou vleče všechny věci, jež přijdou. Čili v tom okamžiku se totiž rozhoduje, a to ten Heidegger tam nádherně popisuje, v tom okamžiku se totiž rozhoduje o tom, co, co, co bude a, co, a zjišťujeme taky tím, co bylo. Totiž v tom okamžiku to, co já teď udělám v příštím okamžiku, tím vlastně rozhodnu o tom, co se bude věčně opakovat. Z toho pochází ta takzvaná etická dimenze té nauky o věčném návratu a sice, že teda bychom měli si sakra dobře rozmyslet, co děláme, protože to budeme dělat ještě věčněkrát. Když ten svůj život naplníme nějakýma blbostma, pachtěním, jenom plněním nějakých povinností vnějškovým, tak jako si uvědomíme, že to budeme dělat ještě věčněkrát. To ne, že to udělám jednou a budu mít pohov. Ne, já to budu opakovat věčněkrát. Jo, takže já bych si měl sakra dobře rozmyslet, co budu dělat, protože to nese tuhle tu zátěž, jo, tohleto, tohleto, metafyzickou nebo věčnou pečeť, pečeť věčnosti věčně se to bude opakovat, tak teda ať je to něco zatraceně zajímavého, jo? nebo co nejzajímavějšího. A já zároveň tím odhaluju teda, co se dělo v minulosti, protože já si to nepamatuju. Jo? Přirozeně my si nepamatujeme, pokud ta teorie platí, tak my si nepamatujeme, co bylo. My, my jako z té teorie, z těch poznatků vydedukujeme, že, že teda to, co se děje a co se, co, co se, bude dít, tak že už se někdy udá, že už se nekonečně krát taky událo v té v tý minulosti. Jo, že už to teda proběhlo tou ulicí té minulosti nekonečně krát po tom kruhu. No ale my to nevíme, že jo? my si to nepamatujeme. Takže, takže my máme tu svobodu v tom rozhodování subjektivní. E, to, že už ty události se udály a že já udělám to, už, co už jsem vlastně jaksi xkrát udělal v minulosti, mi nějak nepomáhá v tom rozhodování. Že jo? Já se stejně musím ze svého subjektivního hlediska rozhodovat, jako kdybych to ne, já to nevím, že jo? a jako kdyby to nebylo. Prakticky. To, že to už se odehrálo, je mi celkem jedno vlastně v tomto ohledu, protože já si to prostě nepamatuju. Takže plyne z toho, že já se musím rozhodovat tak, aby to stálo za to. Jo? A podstatný na tom je, že my vlastně tu, tu, tu realitu tak tímto způsobem tvoříme. Jo? Že prostě se bude odehrávat to, k čemu já se dokopu, k čemu se donutím, abych udělal, aby to, aby to za to stálo, aby to bylo zajímavý. Čili my jsme tvůrci té věčnosti. Jo? Což ten trpaslík právě jako nevnímá. Nebo, nebo odmítá, to těžko říct, ale každopádně se odmlčel. Jo? On prostě řekl otráveně, že všechno, že čas je kruh a všechno je křivý. Ale eh, odhlídnul od toho, nebo nevěděl. Tohle to, že my jsme vlastně ti tvůrci té skutečnosti. Jo? Ta malost je v tom, že ten člověk je pasivní, jo? Ale, ale my svou aktivitou tvoříme tu realitu. No. To je, to, je, to, to je důležitost a for toho okamžiku. Respektive ono to má víc dimenzí, jo, ještě ale, ale z hlediska toho, o čem je tady řeč, tak je to tahle, ta, tahle ten rozměr té nauky. No a pokračuje to teda zase, zase, zase další teda změna scény, dost radikální. A říká tady, eh, tak jsem mluvil a stále tišej, neboť jsem se děsil svých vlastních myšlenek a tak dále. Tu jsem pojednou zaslechl psa, jo, ještě teda, proč se jich děsí? To je pořád dokola, že jo, ta, ta, ta bolest nebo eh, to, proč se mu nechce do té myšlenky, protože se vracejí ty věci blbý, že jo, ty nepříjemný nebo nepříjemný. Ne to utrpení, tomu nevadí, to víme, že mu nevadí, že jo, ale vědí, vadí má ta, ta tíže, nebo to co, to, co, vlastně kritizuje. No, to musíme, on to neříká, v čem přesně je ten duch tíže, nebo ten jeho arci nepřítel. Co vlastně je ta tíže pro, ní, ni, pro nebo pro Zaratustru? On to nespecifikuje, ale můžeme to vydedukovat z toho, z, toho, z těch kapitol, že, z toho, co kritizuje. Jo. Tíže je to, co táhne dolů, dolů v tomto smyslu, několik ve smyslu teda těch vášní, že a tak, jak jsme o tom mluvili, ale e, k něčemu blbýmu, co je nízko, nízký nebo přízemní. Jo, já si myslím, to bude prostě ta lůza, ta chátra. On to někde říká, že, že to, že by se měl ten, ten malý člověk, že by se měl pořád navracet, to je ten problém. Jo? Ta malost, nebo můžeme taky říct snad e, možná i i ten nacionalismus, všechno vlastně to, co kritizuje, jo, to oslabování, ta, ta, ta dekadence, ta, ten resentiment, ten nihilismus, ti kněží, jo, všechno to, co jo, co, co vlastně tady jako demaskuje a, a kritizuje, tak to, že by se mělo vracet, tak s tím má problém, jo, myslím, no. No takže, takže, jsme u toho vytí psa, jo, takže tu jsem pojednou zaslechl psa na blízku víti. Zaslechl jsem psa takto, kdy víti má myšlenka běžela zpět. Ano, když jsem byl dítě v, nejvzdálenějším dětství. Tehdy zaslechl jsem psa takto víti. A viděl jsem ho tež z ježena s hlavou vzhůru, chvějícího se v nejtěžší půlnoci, kdy také psy věří v, v přízraky. Takže mne jalo slitování. Právě totiž kráčel měsíc úplně, smrtelně mlčící nad domem. Právě se zastavil kulatý žár, zastavil na ploché střeše, jakoby na cizím vlastnictví. Toho se tenkrát zděsil pes, neboť psi věří v zloděje a přízraky. A když jsem opět zaslechl takové vytí, jalo mne slitování po druhé. Kam se teď podíl trpaslík a cesta branou a pavouk a všechen šepot, což jsem snil, procitl jsem. Mezi divokými útesy jsem pojednou stál, já sám opuštěn v nejpustším světu měsíce. Ale zde ležel člověk a zde pes poskakující, zježený, kňučící. Teď mne viděl přicházet, tu opět vil, tu křičel. Slyšel jsem, kdy psa tak o pomoc křičet. Vy a věru, co jsem zřel, něco takového nezřel jsem nikdy. Mladého pastýře jsem zřel. Jak se strhanou tváří se kroutil a dusil a škubal, a sebou škubal a z úst mu vysel černý těžký had. Jo, takže, takže on vlastně je tam s tím trpaslíkem, řekne mu to, tu většinu toho návratu, trpaslík mlčí a, a Zaratustra zaslechne vít psa, vytí psa a ten to vytí mu připomene zážitek z dětství. Když jsem byl dítě, tak taky zaslechl takto psa vítí. Čili, čili to vytí to psa spojuje. Jo, spojuje to, co tam Zaratustra vykládá aktuálně tomu trpaslíkovi a ten, ten zážitek, který, který nějak měl tady s tím, s tím pastýřem. No a ten. Jo, teď je tady takový zase pár vět o tom měsíci, úplňku. O tom už tam taky řeč byla, jo, ten měsíc v souvislosti s tím. S, tím kritik, s, tou kritikou toho, té kontemplativní estetiky, ale to teď není až tak podstatný. No a je tam zase to slitování, že jo, neboli ten soucit. No a teď říká, kam se poděl trpaslík cesta branou? No každopádně, jak on říká, že tam leží nějaký ten pastýz, křičící o pomoc, nebo teda kecám, leží tam pastýz. Který, který mu z úst vysí černý těžký had, jo. to je by pa, pastýřovi vlezl do huby prostě had a zakousl se mu tam a niče nič tady píše, viděl jsem, kdy tolik hnusu a bledého, bledého zněš, zděšení na jediné tváři patrně ležel a spal, tu vlezl had do jícnu a tam se zakousl, má ruka trhala hadem a trhala, nadarmo, hada k jícnu nevytr, z, jícnu, z jícnu nevytrhla, tu skřiklo to ze mne, kousni, kousni, ukousni hlavu, kousni, tak to křičelo ze mne, mé zděšení má nenávist, můj hnus, mé slitování. Všechno mé dobro i zlo křičelo ze mne jediným výkřikem. Vy smělí kol mne, vyhledající pokušitele a kdokoliv z vás úskočnými plachtami se vyplavil na nezbadaná moře, vy kdož se těšíte z hádanek. Jo. Tak to už tady zase oslovuje ty, ty, ty lodníky. Nuž hádajte, hádejte mi hádanku, kterou jsem tenkrát zřel, nuž vyložte mi, mé, my vidění nejosamělejšího. Neboť vidění to bylo a předvídání, co jsem to tenkrát viděl v podobenství a kdo jest, kdo jednou nezbytně ještě přejde, kdo je pastýř, jemuž takto hád vlezl do jícnu, kdo je člověkem, jemuž takto vše nejtěžší, nejčernější vleze do jícnu. Ale pastýř kousal, jak mu radil můj výkřik, kousal a dobře kousal, daleko od sebe vyplivl, vyplivu, vyplivl had, had daleko od sebe vyplivl hlavu hadí a vyskočil. Nejš pastýř, nejš člověk, kdo si proměněný, ozářený, jenž se smál, Nikdy ještě na zemi nesmál se člověk jako on. O mojí bratři slyšel jsem smích, jenž nebyl smíchem lidským. A teď mne žízeně zžírá, ještě nikdy se neutiší. Má touha po tomto smíchu mne zžírá o kterak snesu ještě žíti a kterak, snestí, a abych teď zemřel. Tak pravil Zaratustra. Jo, takže takže tahle tak jedna z těch nejdůležitějších kapitol, tak to končí. No, ten pastýř, že jo, to je tedy... Kdo je pastýř, jemuž takto had vlezl do jícnu. No, ten výklad je nejspíš takový, že ten had symbolizuje právě ten hnus, že jo, ta, To, že se musí navracet i to, i to, i to blbý a reakcí tedy na to je, připomíná to tu odvahu, že jo? tu, ten, ten hlas té polnice. Zase opět tedy žádný špekulování, ale prostě kousni, jo, je třeba ten, k tomu hnusu, k tomu, že ta myšlenka toho většinou návratu obnáší i návrat těch, těch nízkých věcí se postavit tímto způsobem. Jo? Symbolicky to vyjadřuje, že to prostě ukousne a vyplivne prostě to překoná jo? nějakým tím aktem vůle. To kousnutí, že jo, není, není nějaký teoretický výkon, jo? je to, odehrává se to prostě na rovině té animální, řekl bych, no. Ještě zajímá, on teda je tam v těch horách, vynesl tam toho trpaslíka, sdělí mu tu myšlenku, pak zasechne vít psa. Připomeneme to, to, že když byl dítě, to bude nějaká autobiografická ničová myšlenka. A pak najednou je střih řekne se, kam se podíle trpaslík, cesta branou a najednou tam stojí sám opuštěn v nejpustším světu měsíce a leží tam nějaký člověk. Jo takhle, on totiž říká, což jsem snil a to vztahuje vlastně k tomu, k ty příhodě s tím trpaslíkem, jo. Kam se teď poděl trpaslík a cesta branou a pavouk a všechen šepot? Což jsem snil, procitl jsem, mezi divokými útesy jsem po jednom stál, a sám opuštěn v nejpustším světu měsíce. A zde ležel člověk. Ano, takže takže on si říká, jestli nesnil a nezdálo a všechno s tím trpaslíkem se mu nezdálo. Jo? To je tedy, jestli to, jestli, jestli to nebyl sen všechno. A realita je tedy taková, že tam stojí opuštěně a tam leží někdo a ten pastýř. A z, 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 z pusy mu vysí který se tam zakousl. A ze zaratu, to vzkřiklo ve mně, všechno jeho dobro a zlo. Tady můžeme říct si zděšení, nenávist, hnus, slitování. Všechno mé dobro i zlo křičelo ze jediným výkřikem. Tady nějaká Zaratustrova podstata, no, mohli bychom říct. Nebo všechno, co Zaratustra představuje, všechno mé dobro i zlo, Tedy dává do toho výkřiku všechno, jo. E, nějak se v něm projevuje prostě všechno, co je, nějaká jeho esence. Aby ukousil, tedy, tedy je to výzva k tomu, jako překonat ten hnus, jo. V té myšlence, my když to čteme jako a, a zvažujeme tu myšlenku, tak si představíme, že se budou taky navracet ty hnusy. Ale Nietzsche říká, že, že se to musí překonat tím kousnutím. Nikdo jiný to za nás nemůže udělat, že jo? Ten hnust jako je jícen, jako je had zakousnutý do jícnu a my mu tu hlavu musíme ukousnout. Zaratustra tu nám nepomůže, že on tahal za to hada, ale, ale k ničemu to nebylo. Takže každý člověk, za učedník, musí to sám za sebe zřejmě udělat. Tímhle tím aktem nějaký té odvahy, jo? nebo nějakýho činu. No, řekněme, zbavit se toho hnusu. Um, jo. Jo, čili, čili Heidegger tam říká, ten pastýř to je jako Zaratustra. Jo. My bychom taky mohli dodat vlastně nebo tu v učedník, třeba taky by se dalo možná říct, který musí se každý člověk, který chce tu myšlenku většinou návratu přijmout, tak musí ten hnus nějak se vypořádat s tím hnusem, že jo? A, to tím, a musí to udělat tímto způsobem tedy, jo? No a ten, člověk, ten kdo to překoná, jo, ten hnus, uh, tak se stane tím, kdo, kdo, je proměněný, tedy nějak, nějak možná už ten nadčlověk, jo? nebo ten, kdo prostě přejme ozářený, no taky osvícený, že jo? to známe z toho buddhismu, ale to je samozřejmě, nemá s tím nic společného, jo? s nějakou nervánou, ale někdo, kdo teda tu myšlenku vítězně nějak zpracuje, přejme nějak jo? a vypořádá se s tím, co je na ní taky blbýho. No a teď máme ten smích, jo? jedinečný smích, který je symbolem tohoto vítězství, který teda obvykle u něj platí za to překonání těch rozporů. Nebo tak, takhle smích je, že u ničeho teda výrazem toho, že člověk není o perspektivách, o perspektivismu, reality, že, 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 se všemu lze smát, jo? že nejsou nějaký poslední metafyzický pravdy nebo teze, které se musí brát smrtelně vážně. Ten smích je významem, výrazem toho, že víme, že všechno je perspektivní povahy, ne, není nic absolutně platného. Ovšem tady ten smích spíš vypadá, že teda je znakem toho vítězství, jo? toho vítězního zvládnutí té myšlenky. No. Nebyl smíchem lidským, tedy mohli, bychom říct, že to, by, že to dosažení toho nadlidství, jo? nebo že to byl ten nadčlověk už možná, no. A že Zaratustra, žízní, Zaratustra žízní po tomto smíchu. Že jo? Jo? Je tomu krásná kapitola věnovaná téhle problematice e, toho věčního návratu u toho Kouby. Jo? To jmenuje se to Pomývá věčnost. Velmi jako hutná, ale, ale tam on schrnuje vlastně to hlavní na tom a dost originálně tam vykládá určitou teorii času Věčnosti, jo? Určitě, jak naznačuje ta kapitola, pomývá věčnost. Tak to je, to je dobrý si přečíst. A kdo má přístup k tomu Heideggerovi, tak taky ty tam vynikající část věnovaná výkladu téhle kapitoly, o tom vidění a hádance. Já bych řekl, že to můžeme tady utnout a ještě se k tomu návratu samozřejmě bude třeba vrátit. Nejlíp možná právě třeba u toho Kouby, jo? nebo ještě u toho heidegra se podívat na to a tam to projít, kde to je nějak syntetický pojatý ty jednotlivý místa, kde on k té myšlence se vyjadřuje e, k té myšlence většinou návratu, tak tam je to nějak, nějaká syntéza trošičku toho celistva. E, tam je to zpracovaný. No. E, tady, tady v této kapitole je teda podstatný ten okamžik, který e, znamená, že my tu Věčnost tedy spolu utváříme svými činy. Jo, ty věci jsou zauzleny a ten okamžik je za sebou vleče. Vleče všechny věci, jež přijdou. A tímto způsobem my vlastně můžeme teda chtít dozadu, jo, jak to tam je v, tom, v té kapitole předchozí, že, že člověka teda drtí, že, že to, co bylo, se nemůže odestát. Tak my, já když něco udělám, tak já tím odhaluju teda, co už tady bylo nekonečně krát a taky tím jako nastavuju to, co bude ještě mnohokrát se opakovat. Čili ono to proběhne tím kruhem a stane se to tou minulostí, ale já to vlastně spolu vytvořím, nebo já, tak, já to vytvořím že jo, v tom okamžiku. To, co udělám, tak to, to se bude dít a tím já tak tímto způsobem já rozhoduji i o tom, co už bylo. No, takže tímto způsobem já můžu jaksi z chtít dozadu. Hmm.